Je naprosto nezbytné, aby nebe bylo blankitné. Hvězda, aby plála, člověk vyšel z mála, hlas zněl, jako hlas má. Dámičky a pánečky, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu ze solo série, ze solo pořadu. Jak nyní již můžete si povšimnout, hrají Morganu na midu, pochopitelně, spolu s Vladimírem Rengarem Vejnou a Annie proti modrému týmu, jelikož jsme ve fialovém, což je nepříjemné. Proti mně je Rice, což by mohlo být na midu docela v pohodě, protože moje Ečko tak nějak kantruje jeho prison a veškerou damage. Jenom v případě veškerou damage, teda že ten štít bude jako větší než jeho damage. Ale tak na to nezáleží nějako. Stačí, když mě nezaklecuje. Vypadá na to, že to je tedy polský Rice. Takže to by mělo být o něco málo snadnější. Nebo taky na druhou stranu něco těžší. Uvidíme. Než se to všem načte a tam nějaký bimbásek zase na kalkulátoru. Pleje na kalkulátoru. No, uvidíme. Vidíme, jak mu to půjde. My jsme vlastně ve skutečnosti 4 primate, ovšem nazval jsem to solo pořadem, jelikož budu mluvit pouze já. Taková sympatická epizoda. Pochopitelně. Tak. My jsme 4 primate, Annie s námi tady není. 73%. Už se pomalu dostáváme do pozice, kdy už bychom možná mohli začít hrát. Ano, výtečně. Skvělé. Utíkej. Krásný skin, že? Dáreček od jmenovaného kamaráda Oxfulíka. Snad to byl on. Doufám, že to byl on. Nebo možná, tyjo, teďka nevím. To byla chyba narazit na tohle téma. Nutná přestávka byla je u konce nyní. Aspoň basic. Jsem mu tam dal kvéčko. Pong. No tak doufám, že jsem si nesplet dárce toho skinu. Snad ne. To by bylo totiž trapný. Ne! Nestíhal jsem. No. Late game by to pak mohl být možná problém. Zatím to vyřešíme takhle, on v tom ještě stojí.
Pěkně. Pěkně. Blbl. Ještě jsem to stihnul s asistencí. Ještě stihnul asist, tak to je roztomilé. To akorát, že jsem to stihnul. Jinak by padl frostbat na botu. Budu maxovat to blátíčko. Jen v tom stůlu, ono ti to nic nedělá skoro. Přišel má půlku HPček. By zajímalo, jestli ten slow taky skončí, že když už, nebo jakože ten prison, když na mě dá a dám si Ečko, tak jestli skončí, než že... téměř. Nechybělo moc. No. Takhle se to hraje. Ale nemám moc many. That luck. Plz. Ne, to velkýho. Ne, ho nedostal. Budeš podlevelenej. Ale jako mě by se modrá líbila teda. To by se mi moc líbilo. Já mám modrou, já mám early blue. Chudák. Snad nebude podlevlenej. Za stolik. Určitá levelová ztráta tam asi bude. To je ta Morgana s tím štítem. Je proti CCčkům prostě vlastně téměř negenknutelná. Nezruší ho to. Když jsem zaklecovaný, tak jsem zaklecovaný. Fuj, to jsem nechtěl. Jsem přemýšlel o tom, že bych se tam flashnul a dal ultinu, ale... Tyjo, nevím, jak bych se dostal od tam tať. Chytal jsem 3 hity od věže, jenom kvůli tomu, že jsem se nemohl rozhodnout, jestli se tam teda flashnu nebo ne. To bylo docela AKA. Ne! Bů! Bože, ta věž je vůči mě tak agresivní. Vůbec mě nemá ráda. Max Minionem jsem taky nepočítal. Ten zmrt tam zůstal takhle. Pěkně, teď už ses nevyhnul. A zase věž, ty vole, jaký ona na to má range? To snad ne. I'll have my revenge.
Bere to docela slušně. Tak jo, no, tak teda asi nic z toho nebude. Smůla, že? A teď napíšu LOL, protože nevím jako. Wow. Nadzvuková stíhačka. Asi si, no asi si postavím ten kalich. Jakože jo. No, no. Škoda, že nebyla ta ferocita, jinak by už byl mrtvej, protože flash neměl. Juhu, věž je má. Tak nic, no. Teda, to jsou pleje. To jsou pleje. No, on se mi vždycky takhle dementně vyhne. To nechápu. Jsem flashnul, protože bych se k němu jinak nedostal. A nemám manu. Asi ten kalich postavím. Už tam nikdo není. Nemám, nemám manu. Že já se tam nedostanu. Aha, Sion. Tak to pak jo. To poslal, posral Rogunta. Mohl ho tam zajebat. Can you report, Kate? No. Co
teda skoro nechal utíct, protože nakonec zhebnul stejně, protože se nemohl rozhodnout, jestli ho zabije, anebo jestli bude utíkat. Teda. That skill plus. Ne! Já ho nestih. Už budu mít na hodinky. Nervy. Ale tam jsem to posral s tím, že jsem si toho Siona teda vůbec nevšiml. Protože jsem měl špatně zas posunutou kameru, že jo? Moje specialita. Když už mám odloklou kameru, tak ji mám špatně. Nejeď v tom recallu. Já za to nemůžu. Juhu, asistence. Slow, slow, slow. Nějakej slow. Oh, bahníčko, bahníčko. O bože, taková smůla. Už jsem od ní chtěl jako jenom na machrovaně odejít, že jsem jí dal Ignite a ta píča to stýlne. No tak si zhebni krávo jedna dementní. Lol, Kate. Pane bože. Co to je? Fail. Já fakt nemůžu jít dál. Plus don't. Utíkej, utíkej, utíkej. Už do back. Fail. Byl důležitější než fight. Ho polechtalo na zadku. Flashe, moar. Oh.
Díkejte. Těch pastí tady. Grr. Stuněte mě někdo. Teď už ne. Bu, bolí. O bože. Oh, ona do toho skočila. Tak to ne, takhle ho zachrání, to se nedělá. Nemám čím zabít, nemám wrench, nemám manu, nemám nic. Dobrý, pohodička. Au! Rychle pryč, plzu. Tak jo. A už mi ničím neublížíš. Ještě dám stun. Nedám. Ale ty mě nedoženeš, já mám jenom ponožku! Já měl jenom ponožku. A mám větky! Ten raz, bože, ten vůbec nemá tušení. Vůbec netuší, ani ťuk. First time, guys. Jdem na mid. Tak tohle teda stojí za to, já jsem si říkal, to je o mě dohání, jakože mám sice ponožku, ale že by byl až takhle rychlej. Běžím. Jo. A já jsem myslel, že jsem teďka na pozici main, jo bože, já jsem se vůbec neviděl. proto jsem to nakástil úplně někam do prdele. Ach jo. Já a kamera, my se nemáme rádi. Napíšu mu smutného smajlíka, trošku provokovat. Lol, jak se tomu vyhla. Píča jedna. Aha, já nestihl kastit ultinu. GG.
Report Caitlyn. Sure. Tak Caitlyn si myslím, že za to jako úplně nemůže, protože na začátku tam si dali First Blood, sice si ho dala jako Leona, aspoň myslím, že jo, ale tak furt to asi o něčem vypovídá, no nevím. Mohlo to být fail. Nevermind. GG.